Tak, na co se dneska podíváme? Podíváme se na výměnu oleje v zadním diferáku a zároveň taky se podíváme na zubovou vůli v tom stálém převodu. Jo? Tady se nám to ještě komplikuje trošku z nádrží na plyn, tak uvidíme, no, tak se pustíme do toho. Tak na metriku můžeme zapomenout, jo, v tomto případě. Jo, je to ono. Pěkný. Tak já jsem si to teď natočil do tady té pozice, kde mám tady ten zajišťovací šroub, ten
ten zajišťuje ten čep, na kterým jsou navlíklí ty satelity, jestli to dobře říkám, ty zubní kola. A já si chci zkontrolovat ten čep, jestli není vyběhaný a ty kola, jaký mají vůle na tom čepu a pak si změříme asi tu zubovou vůli tady, no. A jestli se mi to nějak nebude zamlouvat, tak budu rozebírat dál. No a tady ten šroub je, koukám, 5/16, jo. Nevím, jestli tady tím malým povolím. Jo, tak a tady ty šrouby, ty jsou 3/4 jako klíč rozměr, takže je 19, jo. Je na pohodu. No a tady ten šroub uprostřed, tak to je zajišťovací plech, tady vevnitř je vymezovací matice, taková jakoby vylisovaná z plechu. Jsem to viděl v katalogu akorát. A tím se seřizuje ta zubová vůle, jo, toho diferáku. Doufám, že se k tomu nedostaneme, možná jo, to znamená sundat kotouče, že jo, v tom jsou bubny vevnitř a vytáhnout polosy. Protože těma dírama v té tuhé nápravě jakoby ze stran, tak na to si musím vyrobit klíč a tím se to seřizuje. Já si takhle sundám. A už si můžu vytáhnout ten šroub. Nevím, asi tam to víko dávat teda nebudu. A teď to musím dát do nějaký polohy, abych ten čep vyndal. Já jsem se nedíval nějak, jak se to dělá, takže tady to bude premiéra rovnou. Jo, ale už to jde. A protože nemám rád, aby se ty součástky zpřázely, jak si musím bacha. Tak, čep máme vyndanej. Ty kolečka. Tak a teďkon, ale jo, bude, když to vlastně otočím takhle, tak to bude vytáhnout, že jo. Tak, jo, dobrý, je to tak. Tím pádem teda bude vypadnout to spodní. Teď si úplně nejsem jistý, jestli jsem řekl, proč to vlastně rozebírám. Tak rozebírám to z toho důvodu, že při rozjezdu a pak změně směru jízdy, takže dopředu, pak dozadu, tak tam bylo slyšet takový jakoby křupnutí v tom diferáku, prostě někde ze zadní nápravy, nevíme úplně přesně odkud. A jakmile se to jednou už ozvalo, tak to v tom směru pak mohlo jet furt, už v nekonečna už se to nikdy nestalo, jo, než se zase ta změna směru změnila. No a já jsem si tady dal na stůl, očistil jsem si ten čep, nenašel jsem na něm takřka skoro žádný opotřebení, takže tady žádný problém není. Já jsem si třeba myslel, jestli náhodou tím tlakem se ty satelity tam jakoby neposunou, jo, při té změně směru, že by to přes nějakou hranu tady přejíždělo, ale to se tady neděje, jo. Není to ani z té druhé strany, jak to jezdí v té misce, jako nějak opotřebovaný, cítím tam maličko jakoby hranky, výběžky na těch zubech, ale nic, jo, tady není vůbec žádný problém. No a tady na diferáku, na tom zbytku, samozřejmě jsem nezjistil taky nic, ale myslím si, že je tady ta vůle jako větší, než by měla být, jo, ale to by neměl být ten problém, který tady řeším, takže stejně se tomu asi neubráním a asi to celý rozeberu, takže vyndám ty polosy. A teď jsem si neuvědomil, jestli nestojím tady moc blízko úzdi, abych tu polosu vůbec tady jako vytáhl. Takže sundat kola, sundat brzdiče, sundat kotouče, takže tady lano i odruční brzdy a tak dále.
A tak se to dělá tak, nebo na to se podíváme, až tohle to udělám, tak jak se to odišťuje, jak se vyndávají ty polosy. Takže to celé rozházíme, podíváme se teda na gufera, ložiska v kolech, protože to tady běhá, si myslím, přímo po polose ty valivý tělíska, já jsem to viděl z katalogu nějaký výkresy. No a pak i na ten pastorek, no, jak se tomu říká, hruška, ne? Tuším, že nám ve škole nás to učili. Tak se podíváme na ložisko ještě tam, ale předtím, než to rozeberu, tak si tady změřím ještě tu vůli, dám si tady tu klemu na to ložisko pravý a změřím si úchylkoměrem tady tu vůli na zubu. Kola z lehkých slitin. To vymyslel ten název. Tak já si tam teď vrátím ten čep, protože nechci, aby mi ty polosy vyjely. A taky zároveň i tu klemu. Si to pak přitáhnu kvůli tomu, až budu měřit tu vůli v ložisku, tak ať to mám trošku stažený, teda vůli v zubu, ne v ložisku. Tak já se jdu tady pokusit naměřit nějak tu vůli v zubech. Mám tady takhle pochystaný úchylkoměr s rozlišením jednoho dílku 100. A předpis teda podle těch amerických jednotek, těch palcových, je 5 až 8 tisícin palce, anebo když to vlastně převedeme na milimetry, tak je to 12 až 20 stovek, jo? Takže 1 až 2 desetiny zhruba bych měl tady naměřit tu vůli. Dělá se to teda tak, že tady si opřete o zub, to měřící zařízení, a já pak tady budu takhle rukou hejbat s tím soukolím a podíváme se tady na ručičku, jak nám tady běhá. Já jsem si to takhle nějak zhruba dal do nuly, aby jste to viděli přesněji. Takže já s tím takhle tady hejbu, tak vidím, že jsem jednoznačně přes ten limit, jsem přes 2 desetiny. A musíme si taky uvědomit to, že je to celý mastný, špinavý, takže je tam ještě nějaký olejový film mezi těma zubama, jo? Takže až to umeju, vyčistím a složil bych to na sucho, tak si myslím, že bych určitě naměřil víc. No a tohle je už jasný signál, že už se tady musí něco udělat, musí se to seřídit. Já jsem teda to fakt nechtěl vyndavat, ale tak nějak už jsem to předpokládal, už vzhledem tomu, jak jsem viděl ten olej, jo, co z toho vytek. Tak bych byl rád, abych měl jistotu, že ty ložiska jsou nějak v pořádku, protože stále jsem nenašel ten problém. Doufám, že to teda je aspoň tady ze zadu, ale stejně jo, tohle je nevyhnutelný a musí se to zkontrolovat a udělat, ať i ty polosy se zachrání a tak dále. Takže teď se už dostaneme k tomu, jak se vyndávají ty polosy. Tak já tady ještě zaberu tady ten detail. A jak vidíte, ten čep, který jsem tam dal před chvílí,
Takže když ho vyndám, tak ty polosy, to už je ono, jo, co se opírá o ten čep, tak to jsou polosy. Takže ty polosy se zatlačí dovnitř a vyndá se tam takový céčko, taková podložka zajišťovací, aby ta polosa nemohla vyjet ven, jo. Je to strašně primitivně vymyšlený, až mě to docela zaráží, jak primitivní to je. A teď se ještě podíváme a vylezu jen a podíváme se, co mě na tom teda nejvíc zaráží. Jelikož tam už nic jiného tu polosu nedrží, tak se tam můžeme setkat s takovouhle věcí. S takovouhle vůlí. A to je jako v pořádku, jo. Takhle oni to ty Američani normálně konstruují. Takže tohle by jako vůbec nemělo být na závadu. Já teda nevím, jestli se tohle nějak vymezuje, jestli to nějak řeší, mě by to teda jako vadilo strašně. Já jsem zvyklý na ty evropské auta. Takže tohle je ta vůle právě mezi tou poloosou a tím čepem a tou zajišťovací podložkou, jo. Takže až to rozebereme, jak se na to podíváme, já se podívám i třeba na internet, jestli náhodou se to třeba nějak nevymezuje nějakýma podložkami, jo, protože fakt je to takový divný, jo. Tak jdeme na to. Tak a teď sledujte, jak je to jednoduchý, jo. Tohle teda to je polosa. A já tady takhle šáhnu dozadu rukou a zatlačím s ní dovnitř, jo. Aby to bylo všechno v jednom závěru. A co se stane? Jo, takhle se to vytáhne dovnitř a vypadla tam tady ta podložka. Jo. Tady ta podložka a to je celý, co to zajišťuje. A já teď tu polosu normálně takhle můžu vytlačit ven a vytáhnu ji z té nápravnice. Jo, to je celé. Já vám teď ukážu hned, jak jsou tam řešený ty ložiska. Tak já se takhle vytáhnu. Takže tady vevnitř jsou válečkový ložiska, jo. Předtím je ještě tady simmering. A mě akorát zaráží, možná to je normálně na těch autech, ale já jsem se s tím moc nesetkal, že ty válečky běhají už přímo jako po té polose tady, jo, takže pokud vám odejde ložisko a nějak se to jako vydře, tak vám to zničí ten povrch té polosy, jo, takže tady to jako ještě je celkem dobrý, já si to pak pořádně prohlídnu, ale vypadá to jako dobře, takže případně by to zachránilo jenom výměna ložisek a pak to zase bude fungovat dál, jo. Takže takhle to tady mají vymyšlený. Mám teda vyndaný obě polosy, sundal jsem si i obě víka tady těch ložisek. A teď se dostáváme k tady těm maticím. Jo, tohleto, to je ten závit. A ta matice má odsaď, jasně musíte strčit speciální klíč do té díry od polosy a tam je 6 hran. A pak se tím otáčí a tlačí se tady na ty ložiska, jo. A tím se vymezuje ta vůle toho soukolí, jo, tady na těch zubech. No a protože já ten klíč ještě nemám vyrobený a nevím, jaký to je rozměr toho 6 hranu, tak já se tady pokusím nějakým způsobem takhle s těma maticema hejbat a zatočit je nějak dovnitř. Já to nebudu asi filmovat a věřím tomu, že se mi to nějak povede. A jakmile se s tím trošku už jako pohne, tak pak to půjde, udělá se tam vůle. Nějakým způsobem ty matice teda došroubou dovnitř. Nevím, jestli tady tou dírou si tam nějak jako pomůžu a pak celý ten koš vlastně vyndám, jo. No a tím pádem si pak můžu i vyšroubat ven tu matici a vyrobit si na ten klíč, aby jsem teď tady nemusel to horko těžko odhadovat tou dírou, jo. Já tam schválně zkusím natočit, jestli to půjde, abyste to jako dovnitř viděli. Jak je tam ten... Tam dokážu zaostřit, ale jo, tak tam vzadu to je ta matice a má to tam jakoby takový naznačený 6 hran, jo, takže já to jdu udělat tohleto a doufám, že se mi to povede a budu moct ten koš vyndat. Tak se mi to povedlo, teda ten úmysl, protože jak jste viděli
z boku těch matic jsou i po obodu takový jakoby dírky obdélníkový, takže jsem tím šroubovákem takhle dovnitř tou dírkou hrábnul a zachytil jsem za tu dírku, povotočil jsem s tím a pak jsem povotočil na druhé straně, takže si myslím, že teď už ten kloš půjde ven, tak já si to dám tady do stativu a zkusím to vyndat. Klidně si na to můžete udělat takovýhle drát, jo, nějaký, je to asi 3 drát, tady svářecí, takže to vždycky do toho zapíchnete, do těch dírek a takhle krásně s tím budete točit. A už to vyšroubete do nějaký koncové polohy. Nic tomu neuděláte. Jo, to udělám na druhé straně taky a pak to normálně vytáhnu. Tak já už jsem to vyšrouboval, teda docela dost. Myslím si, že tak o nějakých 10-12 mm. Tak já si myslím, že už by to mělo jít vyndat. Tak to mám tady všechno na stole a já se přiznám, že jsem si úplně nebyl jistý, jestli teda ten diferák je samosvorný nebo ne. No. Jaký poznatky už jsem tam měl, možná jsem jakoby předpokládal, že by tam nějak ty lamely mohly být narovnaný, ale vůbec jsem tam neviděl. No a nicméně, jak jsem to teď vyndal, tak mi vypadlo jedno tady to planetový kolo a tam je to jasně vidět. Jo. Ono, tam byly takovýhle půlměsíce, jo, ocelový, a já jsem právě si nebyl jistý, jestli to je ono. A to je z toho důvodu, to je tady v těch dírách. Jo, a to je z toho důvodu, aby ty lamely se jako nezasekávaly do toho tělesa litinového a bylo to tady přes tady ten tvrdokov, dá se říct, jo, jestli to dobře popisuju. Takže když si to tady takhle vyndáme, tak tady je první podložka, ta je vlastně takhle vevnitř, jo, a pak to tam je všechno takhle naskládaný. A tady jde vidět už jedna ta první lamela, jo, a už je jako docela i světá a tím se i vysvětluje, proč ten olej už tak zapáchá a proč je tak černý, jo, protože je spálený od těch lamel, jo. Když se snaží ty lamely to neustále brzdit, tak je to logický. A ten, kdo teda neví, jak to funguje, tak samosvorný diferenciál je vlastně zařízení, který zamezuje, aby byly příliš rozdílné ty otáčky mezi pravým a levým kolem. A je to teda udělané tak, že to planetový kolo přes ty lamely je bržděno k tomu koši a zase na druhé straně tady je úplně to stejné, tak ten koš zase brzdí přes lamely to druhý kolo, jo? Takže se snaží ty otáčky vyrovnávat, jo? Takže když někdo rád driftuje, tak to strašně uvítá tady to zařízení, takže se vám budou točit pak v obě kola, nebo to pomalejší nebude mít tak velký skluz, jako jo. Samozřejmě, že tam proklus je, jo, prostě není to napevno zamklý, jo, není to uzávěrka, takže je to logický. No a tím pádem jsem si vlastně odpověděl na tu otázku, proč se mi zdála tak velká vůle v tom diferáku přímo mezi těma planetovými kolama a těma satelitama, jo. Že se mi to zdálo, i ty zuby na nich to jde jakoby vidět, že už tam ta vůle trošku je, takže teď bych udělal to, že bych si asi sehnal ty lamely a tady ty spojky, nebo jak tomu říkat, tak to zařízení brzdní bych tam vyměnil. Jo. Já si zkontroluji ty ložiska, ono to nevypadá zase nějak jako špatně, takže nevím, jestli je budu stahovat. Zase mají to docela pěkně udělaný. Jo. Když už to teda vyndáte, ty kola obě dvě, tak se vám tady ty díry, které jsou pro to zajišťovací zařízení, tak se vám krásně tady ukážou ty vnitřní kroužky ložiska, takže to jde jakoby vyrazit, jo. Pokud třeba nemáte stahováky nebo to, pokud to budu vyndavat, tak já to budu sundavat stahovákem speciálním, tak se pak na to podíváme, ale uvidím, až to celý prohlídnu, jo. Takže takhle to funguje, já to celý rozeberu, všechno to umeju a rozestavím to na stůl a pak si to můžeme prohlídnout, jestli tam jsou nějaký závady a jak to vypadá, jo, to opotřebení. Já už teď nevím, kolik to má najeto, má to kolem 250 000, tak se podíváme pak, v jakým všechno je stavu. Já si teda ještě zkontroluju na tom autě tu hrušku. Nevím, jestli to budu muset odšroubovat od kardanu, aby jsem si vyzkoušel ložiska, jestli to má tady nějakou vůli. Ještě si to tady nějak prohlídnu a když na něco přijdu, protože já jsem rama ještě nikdy nerozebíral,
diferák, tak když na něco přijdu, tak to jo, tak si to natočíme. Jinak ještě doporučuji takhle ten stabilizátor odšroubovat, jo, a takhle se vyvěsit nahoru. Kdybych to udělal rovnou, tak i líp se mi tam dává ten úchylkoměr a sundává se mi to výkolí, všechno a tak dále, jo, tak si to udějte napřed, ne jako já, až potom. Ještě teda v rychlosti, než to začnu umývat, tak já jsem vyndal z jedné strany tu matici, jak jsem to tam ukazoval, která vymezuje tu zubovou vůli v tom diferáku, a ta je teda tady, jo, aby jsme si to jenom připomněli, takhle ložisko. A tady pak je ta matice, jo. No a já jsem to dělal tak, že tím drátkem vohnutým jsem to chytil tady za to vočko, a tak jsem s tím jakoby otáčel, a teď si musím vyrobit klíč, jo. Tady je takhle, jsou tady výběžky jako 6 hran, tak já si na to musím vyrobit klíč, dlouhou tyč, kterou strčím vlastně místo té polosy tady tou dírou a budu tím vymezovat to ložisko, protože už to musím utáhnout trošku víc, nemůžu to jenom takhle tím drátkem to tam jakoby vymezit, tam je na to nějaký dotahovací předpis, si myslím, jo? Takže na to ten klíč musím vyrobit. Tak to jsem vám chtěl ještě ukázat, a když už to tady takhle točím, tak našel jsem docela dost závažný problém. Jinak, jak jsem se tam zmiňoval, že ta vůle těch polo se mi úplně jakoby nezdá, tak si myslím, že by se to trošku mohlo zlepšit, když se vyměnějí tady ty lamely sjetý, jo? Takže by to mohlo se ta vůle zmenšit. A ona se tady i vymezuje, protože když se takhle podíváme, tak tady na té straně mám těch lamel 1, 2, 3 a tady mám 1, 2, 3, 4, jo? Tady tu jsem dal záměrně bokem, ta patří sem až úplně tady na to planetový kolo. A tady jde vidět, jak ten segment už je z toho vytrhaný, jo? Takže někdo to asi fakt hodně používal, buď v terénu, nebo s tím driftoval, nevím, ale prostě to, jo, už to má jakoby to nejlepší za sebou. A nabízí se tady taková odpověď, jestli náhodou třeba to křupání nemusí být v tom, protože jak ty lamely se na sebe naskládají a třeba, jo, když tady ten segment ještě je, můžou tam být nějak nakřivo. A jak se pak rozjede to auto v tom záběhu, v té zátěži, tak se to může porovnat a může to skočit, jo. Můžou ty kolečka, ty satelity v tom diferáku jakoby se posunout a může to klidně udělat ten ráz, jo, nevím, jo, ale každopádně je to špatně, už tam musí být dost velká vůle díky tomu, když tady ten segment úplně není, jo, to se bavíme prostě už jako, dá se říct, skoro o milimetrech, jo, takže já to umyju všechno a budu muset teda objednat díly, každopádně minimálně sestavu všech tady těch lamel. Já si to pak podle toho poskládám, asi vymezím, nebo dám to vlastně stejně, jak to bylo. A ložiska jsem teda zkontroloval, polosy jsou teda obě v pořádku, ložiska na polosách taky, vypadají, že ložiska i tady v tom koši jsou dobrý, a díval jsem se i na ten pastorek, jo, na tu hrušku v tom diferáku, a tam problém taky není, jo. Zkoušel jsem tady ze spoda za kardan, jo, prostě tam vždycky takhle vlezte a zahejbejte s tím, tak tady žádnou vůli jsem nenašel, takže by to mohlo být dobrý. Takže se objedná tohleto, to je to zásadní, smontuju to, vymezím to, nastavím tam vůli, dám nový olej a uvidí se, no, není víc co řešit, no. Nevím, no, jestli budu dělat ty brzdy, protože ty kotouče, ty jsou katastrofický, jo, tak možná až příště. Takže zatím takhle.